A dalším týmem a základně je tým SDH Petrovice ženy. A košíko Arka, nalívačka Kája, strojvalča, Bčka Luca, rozdělovač Anet, levý pro Lucka, pravý pro Kiki. Nejlepší dosažený čas píšou holky 19.90. Bylo to letos na velké ceně Brněnska v Bežďáru, kde obsadili 10. místo. Jaký je váš rituál před závodem, panák před útokem? Kdo vždycky něco zapomene na závod, všichni, někdy dokonce jednoho člena týmu. Jak dlouho se věnujete tomuto sportu? Holky píšou jako tým od května. Kdo nejvíce pije? Je tady napsáno Kája. Největší trapas na závodech. Pár Bčka s tím z video od sebe se natáhlo 2024. Takže mrkneme. Komu nejdéle trvá na chystání základní, holky píšou Anet. Tak a pojďme se podívat ještě na časy tohoto týmu. 19.90 ve žáru jsem říkal. Pamětící, velká cena Balenská, 21.80, 9. místo. V Sikotině, 22.03, 8. místo. 16. místo za 37.76 Senetářově. A v Javoňanech, 43.03 a místo 11. Takže doufejme, že holky si tady u nás na velké ceně Prostějovska zkusí dát nějaký